Takže, Phoebe, co pro mě máš nového? Takže budeme se učit francouzštinu, jak jsi chtěl, ano? Takže řekni bolir. Boblele! No, co? Jo, jako? Ale já nechci se učit francouzsky. To je pravda, budeme se učit tatarsky. No, tak jo, to bude bez problém. Já být debil. Zopakuj to. No, já být debil. Je to prostý. Aha, tak to je lehký, tak něco jiného, tak třeba slušné chování. To mi nejde, nejde. Dobře, takže dejte mi žrádlo. Aha, sakra, dejte mi žrádlo. Oh no! Dejte mi žrádlo. No. Takže opakujeme si to. Dejte mi žrádlo. Je moje, jenom já ho nemůžu nikomu dávat. Dával mi žrádlo. Já nechci. No tak, No, prostě ne. tak se budeme učit něco jiného. Ale až si půjdu na záchod a vyčistím se zuby a jdu spát. Najím se. Ne, počkej, když jsi chtěla to žrádlo. Phoebe, žrádlo. Vydrž. Chtěla žrádlo. Ach, jo. Chandler. Jo, jasně, takže mám udělat blé. Jo, takže... Blé. No je mi to. Jo, no co bych ještě teda měl, možná bych měl... Ahoj, už jsem se vykakala. Jo, no už ti nemusím dávat žádlo, víš. A proč ne? To tak já jdu. Já tady dávám žádlo tomu kazeťáčku, víš, je fakt šikovnej. Jo, no, tak jo. Tak teda ne. Hele, poslouchej to. Dávám žádlo kazeťáčku, je to. Aha, to je úžasný. No, že jo. Ne, není, ale to je jedno. Zkus víc emoce a hlavně nech mě bejt. Cože? Ale jak to ten kazeťáček říkal, ať mu dávám žádlo? Ne, neříkal, to jsem říkala já. No ale jasně, ale on říká to samý. No? Takže zkusíme jíst. Jo, no, takže dejte mi žádlo. No, já myslím, že jsem dobrý, že jo. Řekl jsem to správně s emocema, dejte mi žádlo. To není žádný případ. Ne, prostě dejte mi žádlo. Ale takhle to není. No proč ne, říkám, dejte mi žádlo. Má to říkat víc emocema. Dejte mi žádlo. To ne, ale víte, smrdí to jsem. Ne, počkejte, to je můj brácha, je trošku nenazraný a víte, smrdí, protože se nemije. Fuj. No já se myju, ale smrdím to ano. Ano, ale prosím vás, mohl byste ho, prosím vás, podpořit, že voní? A jistě. Voníš, ale už máme jinýho zaměstnance. Děkuju. Vidíš to? Tak takhle se to... Ano. No tak to je jako to chápu. Je to v pohodě, ale jsem dobrý. Nic, ano, nashledanou. Naschle.